Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na dnešním semináři, kterým budu ukazovat program CATCON Plus pro vzduchotechniku. Bude to probíhat způsobem, že vám nejprve ukážu, co ten CATCON Plus vzduchotechnika umí, a potom v druhé části nechám prostor na dotazy, pokud se budete chtít na něco zeptat. CATCON Plus znamená, že vlastně to plusko znamená, že není potřeba žádný AutoCAD, ani plnej, ani LTčko, a přímo to CADovský jádro je obsažený už přímo v CATCONu. Tak, ukážem si to názorně, já to rovnou pustím. Jak jsem říkal, není to AutoCAD, to CADovský jádro je přímo v tom CATCONu, ale nebojte se, umí to načítat DVG soubory, ukládat DVG soubory všech možných variant, verzí a tak dále, takže tady si to můžete prohlídnout, DXF soubory, umí to podkládat vlastně PDFka, naskenovaný obrázky a tak dále. Způsob práce je běžný jako v klasickém CADu, to znamená, že tady máte běžné nástroje, jako jsou úsečky, kopie, posun, kopírování, hladiny, tisk, všechno je to de facto hodně obdobný. Jediný rozdíl oproti klasickému CADu je, že vlastně se to všechno ovládá tady z těch panelů pásů, což zase není úplně na závadu, protože vám potom ukážu takový jednoduchý způsob, jak vyhledávat příkazy a jak se s tím pracuje poměrně pohodlně. Načtu si tady nějaký DVG výkres jako podklad, kde už to mám trošku připravený, nebo můžete tenhle ten podklad připojit jako externí referenci, je to celkem jedno. V první řadě si nastavíme nějaký pracovní prostředí, to znamená, budeme používat nějaký systém hladin, třeba VZT, dělat v 50, necháme tam měřítka, ať je to pěkně připravený. Jak jsem říkal, je tady možnost používat jednoduchý příkazy, kdybych chtěl, dejme tomu, teď skopírovat třeba z tuto jednotku tady o kousek vedle, tak nemusím složitě tady nikde hledat, kde je příkaz kopie, i když ho tady rovnou vidím, ale napíšu na příkazu nebo na sklávesnice kop a už mi tam vyjíždí vlastně, že budu něco kopírovat. Když chci něco posunout, tak napíšu posu a už je tam posun. Takže příkazy, které znáte z běžného CADu, de facto v češtině tak, nebo v angličtině, to je jedno, tak tímto způsobem je můžete poměrně rychle vyhledat a vyvolat. My se teda přepneme tady na ten modul vzduchotechnika. Nejprve pustím databázi, to znamená, obsahuje to vlastně potrubní tvarovky a komponenty, případně nějaký pomocní symboly a věci pro schémata zapojení. Z těch potrubí a tvarovek vlastně máme tady k dispozici hranatý, spiro, kruhový i flexohadice. A když si to vybírám dle těch jednotlivých kategorií, tak si tady vybírám ty konkrétní tvarovky, které vlastně potřebuju, a u nich zadávám ty konkrétní dimenzační hodnoty. Tak, my si ukážeme, jak vlastně nejjednodušší cestou vytvoříme nějaký páteřní rozvody. Mám tady připravený obyčejný čáry AutoCADu, to znamená takový ty hlavní trasy, přívod, odvětrání. Použijeme na to funkci trasa potrubí. Tak, použijeme funkci trasa potrubí, kdy vlastně vyberu ty žlutý čáry, z kterých to chci, dejme tomu, vytvořit, anebo v našem případě já spíš tady budu dělat možná ty červený, že to bude takový názornější, tam je toho malinko víc. Takže vyberem ty červený čáry. No a v našem případě potřebujeme nejprve zadat typ systému, to znamená, že je to přívodní potrubí, budeme to dělat třeba ze spira všechno, můžete klidně kombinovat hlavní trasa hranatý, ostatní spira. Učíme si nějakou hladinu a zadáme si tady, když to takhle trošku zvětším, množství vzduchu do těchto koncových elementů. Takže vidím, že jsem tady zadal 400 metrů krychlových, tady dáme taky. Můžete si tady zadávat ne takhle vlastním zadáním, že napíšu 400 metrů krychlových, ale třeba podle počtu dávek, osob, výměn a tak dále. Takže já takhle jednoduše tady doplním vlastně ty množství vzduchu. Teď si všimněte, že v těch uzlech už se to rovnou načítá, je to takový celkem přehledný. A jakmile zadám množství vzduchu, tak se mi tady objeví tato kartička, kde si akorát nastavím rychlost proudění. A v tuto chvíli na základě rychlostí jsou spočítané dimenze. Abyste mi věřili, že je to opravdu tak jednoduchý, tak já si teď
cvaknu třeba na tenhle ten úsek a vidím, tam jsem navrhnul 5 metrů za sekundu, skutečná rychlost 4,19, spočítaná Dčko 412, vyráběný větší rozměr 450. Kdybych si cvaknul na tenhle úsek, tak tam už mám 355 a když si to vezmeme tady, tak tam už je 250. Kdykoliv tu dimenzační řadu můžete přepsat, udělat s tím cokoliv. Kdybych používal hranatý potrubí, tak si akorát tady ještě můžu, a to je docela šikovná věc, ovlivnit, že se potřebuju, dejme tomu, do podhledu na výšku potrubí vejít do rozměru 200 a bude se mi dopočítávat jenom šířka nebo obráceně. No a v dalším kroku, když tam budu vkládat vlastně nějaký konkrétní tvarovky, tak už se mi budou počítat tlakové ztráty. Takže vy si akorát nastavíte teplotu a nějakou hustotu. No a když si cvaknu třeba tady na ten červený puntík, tak si tam vyberu nějakou tvarovku, co tam chci vložit. A na základě té vybrané tvarovky se mi automaticky načtou dimenze a automaticky se mi vloží vlastně místní odpor té tvarovky. Všimněte si, že se mi rovnou tady vlastně vykreslila i nejvytíženější větev, to znamená, když tam teď budu takhle dávat ty tvarovky konkrétní, tak se mi bude ukazovat, která ta větev je nejvytíženější, je to i takový celkem přehledný, můžu to tam takhle rychle jakoby dostat. Tak já tam takhle doplním ty tvarovky, nějaký ty základní. Šikovný je, že když třeba děláte hranatý potrubí a vkládáte tam různé tvarovky a kombinujete a koukáte, jak to vychází vlastně tlakově, tak můžete zkombinovat, nejdřív tam vložím oblouk, potom ostrý koleno s náběhovými plechama a pořád jenom kontrolu a procházím, jak vycházejí ty tlakové ztráty. Tak, máme to nějak připravený, vložíme to do výkresu a máme ty hrubé věci vlastně takhle vykreslené. Možná tady ještě vypnem tu hladinu, tý skici, kterou vlastně teďko nepotřebujeme. To je vlastně tahle ta čára. A já se jenom zmíním ještě o tom, že když už takhle uděláte ty rozvody, tak není problém kdykoliv ty rozvody zeditovat. Já se teďko rozhodnu, že tady nebude 400 metrů krychlových, ale třeba z 600, tady 800, a rychle to seditu, přidám novou trasu, tyhle všechny možnosti tam jsou k dispozici. Tohle je první způsob, jak vynesete takový ty hlavní trasy. Potom samozřejmě nastávají různé komplikace a řešíte různé komplikované místa a potřebuju třeba tady, dejme tomu, udělat nějakou schybku, obejít to a jít někam dál. Já ukážu tenhle ten případ, vymažem si ty popisy, klasicky, kedem skopíruju tuhle tu tvarovku, dejme tomu třeba do tohohle místa a ještě to skopírujem někam sem. No a teď bych potřeboval to vlastně nějak tady pospojovat. To znamená, jsou tady různý takový pomůcky, kterýma vlastně můžete ty potrubní díly jednoduše spojovat. Takže jenom vybírám vlastně ty tvarovky a vytvářím rychle takovýhle jakoby schybky. Nebo další možnost, potřebuju tam teďko dodatečně vložit nějakou odbočku a dodělat to nějakým jiným způsobem. No tak si tady vezmeme třeba ze Spira, dejme tomu nějakou tuhletu odbočku a jednoduchým způsobem tu odbočku vložíme, dejme tomu, do tohohle potrubí. Zase nadefinuju dimenze, nějak to provedu, vezmeme si tam nějaký oblouk a řekněme si, že to takhle budeme teďko připojovat. Takovýmto způsobem, teď to takhle ozrcadlím, můžu si tam měnit rádiusy, dimenze, prostě cokoliv mě napadne. Další možnost je, kdybych třeba tady chtěl teď odskočit a udělat schybku, ne jakoby půdorysně, ale jakoby výškově, no tak úplně stejný princip, vyberem si tady nějakou schybku, podívám se na ní takhle ze zhora a úplně stejnou ikonkou jednoduše vložím do vstávajícího potrubí a řekneme si, o kolik to odskočí, pod jakým úhlem, vložíme, hotovo. Samozřejmě můžete řešit třeba i viditelnost potrubí, překrývající se hrany a tak dále. Obdobným způsobem můžete vkládat vlastně i komponenty, to znamená, když si tady vezmu třeba podle druhu nějaký regulační klapky, dáme si tam nějakou takhle kruhovou, tak stejným způsobem můžeme vložit třeba do tohohle potrubí nějakou klapku a jenom si tam doplním, že je to pozink bez přírub, nějaký elektrický ovládání a tak dále. Většinou, když jsou to nějaký větší průřezy, tak ty dimenze a popisy přírub de facto vychází celkem čitelně, ale když se na to podívám třeba v tomhletom místě, tak už to zas tak čitelný není,
tak můžete kdykoliv dodatečně vlastně s těma textama hejbat, anebo to popsat dodatečně třeba vynesením jakoby na přírubu. To znamená, že kam si cvaknu, tak tam vlastně se mi začne vynášet ta kóta, jak je potřeba. Stejným způsobem to můžete opozicovat jak potrubní díly, rozřezat potrubní díly, opozicovat komponenty, prostě co vás napadne. Tak v tuto chvíli máme zhruba udělaný ten výkres a my si ukážeme další záležitost, jak z toho uděláme výpis materiálu. Použijeme tady vlastně položku výkaz, celý ten výkres takhle vybereme, no a jednoduchým způsobem si řekneme, že to dáme vyhodnotit třeba jako tabulku do výkresu, do Excelu, do Wordu, do nějakého textového souboru, dáme tam nějaký procentuální navýšení třeba ploch, upravíme si vzhled té tabulky, prostě nastavíme nějaký parametry toho výpisu. No a já tady udělám těch výpisů víc, uděláme tady takový ten hrubej, kde vlastně, když se na to dívám, to je zrovna tahle tabulka, kde vidím průměr 125, dílka skoro 1 metr, procenta tvarovek a vlastně takhle je to pěkně rozepsané. Kdybych použil i hranatý potrubí, tak se mi to tady vypíše například do obvodu 650, rozvinutý pláž, procenta tvarovek a stejný princip. Je tady samozřejmě i výpis podrobných potrubí, spíš takový ten dílenský výrobní výpis, to znamená, že tady mám třeba jednostrannou rozbočku, rozměry, plochy, dílky, místní odpory a tak dále, všechno vlastně pěkně vypsané. Stejným způsobem, když jsem tam vkládal komponenty, tak já jsem tam dával vlastně tu jednu klapku, ale můžete vlastně vyhodnotit cokoliv, třeba i parametry od výrobců, výrobní čísla, katalogový čísla a tak dále. Tak, vrátím se zpátky do výkresu. Tohle, co jsem ukázal, je takový ten základ, jak funguje ta klasická vzduchotechnika. Je tady samozřejmě celá řada dalších věcí, ono často u té vzduchotechniky potřebujete někam vložit nějaký prostup, dokreslit třeba nějaký otvor do nějaký stěny a tak dále, tak k tomu tady slouží tato karta slepé výkresy, neboli slepé stavební výkresy, kdy si jednoduše řeknu, potřebuji tam vložit prostup, dejme tomu k tomuhle oknu, učím si to bodama nebo zadám to ručně, jak to bude vypadat, dám k tomu nějaký popis, a jednoduchým způsobem tam ten prostup vložím do výkresu. Ten popis dáme trošku někde vedle a je to hotový. Pokud třeba máte potřebu si dokreslit vyloženě část vlastně stavebního objektu, tak jako není problém, řeknu si, budu kreslit třeba stěnu nějakou 400 a tímto způsobem začnu vykreslovat vlastně ty stěny. Můžete do toho dávat výplně, to znamená okna, dveře, nějaký izolace a tak dále, asi to třeba takhle otočím, 800 a takový jednoduchý princip, jak vlastně dodělávám tu stavařinu. Z těchto těch věcí tady jsou okna, dveře, stěny, prostupy, drážky, niky, nějaký práce s místnostma, tepelný, zvukový izolace, komínový tělesa a tak dále. Ještě se tady zmíním o jedné záležitosti, která je taky poměrně důležitá. Každý výkres potřebujete nějakým způsobem dotvořit, to znamená textově popsat, hodit tam spoustu poznámek a tak dále. Takže tady máte celou řadu nástrojů, jak nejen kótovat půdorysně, ale vkládat třeba i výškový kóty, různý popisy, bubliny, násobný odkazy, združený odkazy a tak dále. Kdybych to celý vlastně teďkon chtěl, dejme tomu třeba uložit, vytisknout, tak jak jsem říkal, plně to podporuje forma DVG, takže si to tady uložím jako nějaký DVG soubor, který otevřu běžným CADu a případně si tady ve výstupu řeknu, budu to teďko třeba tisknout, navolím si nějakou tiskárnu, máte tady připravený rovnou nějaký plotrovací styly, pera a tak dále a navolím si formát, všechno je to tady takhle pěkně připravený. Možná zajímavá věc je tady i možnost vlastně toho exportu, jak jsem říkal, třeba do těch PDF dokumentů, různých obrázků a tak dále.